Ano, nazdar, psychopati a psychiatrici. Počkej, Roky, dáreček. Počkej, nás tam dolů. Pojď honem. Můj furt dáreček. Roky, nech to bej. Proto tady furt musím schánit po zahradě. Tak, máme tady další den, kdy včera byla tiskovka, to jste zimně viděli. Nicméně, Roky, nepojď, honem. Někdo tam něco vystříkal, nevím co, ale já jsem už takzvaně byl připraven, protože naposled tam vystříkal pepřák, nebo co, ten tedeáž, nebo jak se jmenuje. Takže prostě tak, jo. Nicméně, co tedy my dnes? Počkej, já si dám samozřejmě proteinos, ještě water, vezmu water, to je jedna věc. Jo, ještě agrobanku, tu 20 radši vezmu. Víme, jak Silky Edward a Adelka na tolpí. Nicméně, Domča poslala lovakose, myslím si, že třeba přijdou dneska nebo zítra, a je to 50 Eček pro Berryho, 50 pro Adíčka a 50 pro D. Nicméně, myslím si, že to bude 1150 Kč pro každýho. D a Adíček jim to budu kupovat, protože kdybych jim dal prachy, víme, jak to dopadne. A s Berrym se domluvím. Každopádně teď jim koupím samozřejmě každému cigaretos, vajnosy, napíšu si to a budu to z toho odečítat, jo? Takže já jdu ještě pro agrobanku a ty se jdu dos. Tašku nikde nevidím na water, takže nevím, jestli mě dali nebo ne. To jsou malé věci, tak prostě když taky nedostanu. Jo, ještě taškos. Vidíte to? Prostě člověk musí myslet na všechno. Samozřejmě si proteinos, nutriční čopu, dejko od psychopata, dostaneš sloupakatos a dárkos. Nicméně ráno, když jsem měl z worku, tak jsem zahledl nějaké křeslo, dvě křesla kožený, postel, dvě matrace, ale ty byly trošičku už jakože jeté, pak tam ještě bylo, ještě tam něco bylo, jo, skříň, ale já se to teď brát nebudu, ani to jako nepotřebujeme, jo. Nicméně, já se tady napíšu do tisku, to znamená, že Libor se čeká maličkatý, tam má ještě nějaký prachy, to jsem koupil cíga, dal jsem vajnosy, bylo to 500, takže určitě ještě cíga, určitě ještě nějaký vajnosy. Se v tom malinko ztrácím, jo. 500 minus, kolik jsem mu dal. Jo, to vlastně cíga bylo ještě z těch peněz. Nějaký vajnosy, tak ten koupím zase, nějak to prostě doladím. Ale už máš ve... Dneska je pondělí, ve středu to má, takže to už je jako jedno. A napíšeme si. Berry. Já si myslím, že to bylo 1150 Kč. Mám dojem, že jo. Jestli teda není jiný kurz. Ládíček. Tak 1150 a D, jo. Takže prostě koupím. Máš zhruba 100 pade, nebo nevím, vajnos a cíga každému, tutu. To by bylo tágo, jemu koupím Berrymu cíga a pivo. Takže pak by měl každý jakoby tágo. A uvidíme, jestli třeba Berry by to chtěl, to tágo. To se domluvíme, ale Ládíček a D to nemůžou samozřejmě dostat do ruky. Což i říkala, nebo psala Domča Telvíšen, jo? Všechno víme, co tady dělás. Možná jim ještě vezmu nějaký paper, když se nedostavím a nebudu úplně, se bude se mě chtít. A možná, maybe jim něco říznu, nějakou, uvidíme. Plus. Plus. Tak lidé, za toto, jo. Jsem platil 500 korun. Jo, 500 korun a 5 korun. 500 korun a 5 korun. Takže prostě nějak to je jedno, už je si nějaký, nebudu to řešit. To znamená, že každý mu ještě zbývá litr. A kdyby se čekali tam nějaký vajnosy, to už ty nějak docvakneme. Čim? Plus. Haj, se blížíme, nicméně žádný papír jsem se nestavoval. Necháme to úplně. Aktuálně máme 4 stupně Celsia, což není moc, ale nefouká větor, takže proti včerejšku to je A1 5 hvězdiček. Já tedy mi vezmu jenom cíga, uvidím, kdo tam je, jo. Protože já mám pod tělem nohy, jo, takže já klidně dojdu ještě jednou pro vajnosy, pivos, kdo tam bude, kdo tam nebude, ať se tě nemusím trápit. A uvidím, jestli třeba udělám nějaké lito dřevo, což je jakoby z mé iniciativy, jelikož jsem si dal NOčko.
zase je odmerky, musím to ubrať a teď neviem, čo mám delať, že jo. Pretože Alešin říkal, že prijde dřív, že by sme mohli spolnatáčať, ja říkal, to môžeme, kámo, ale teď mi vysvetli československy, co ja teď mám delať, vole. Ale to si nemôžu, takže akože, že bych si šiel ešte zabíhať teoreticky, víme o tom, prakticky to necháme úplne. Takže zistíme, i vlastne co přivezli fanouškové, jestli tady včera přijeli, což mě volali, že mají nějaké věci, hadrose, nějaký stan a já jsem jim řekl, aby to dali k ADLC. Tady se něco pálilo. Rifle, nějaký kalhoty. Můžeš mě vysvětlit jako pětiletému Aleškovi, proč někdo tady zapálí kalhoty? Jinak uvidíme, kdo tam bude. Teď aktuálně to má i pan Kubíček v uvozovkách povoleno. Pokud nebude dělat briku, jo, ano, připosové potřebuje také nějaká záporňáčka, takže ať tam někdo takový je, aktuálně spíš tuto roli přebral Hajde. Stále nám v palicos, že potřebuje peníze na operaci a vlastně mě řekl, byl jsem v krámě, koupil jsem si mléko, chleba, zapomněl jsem cigarety a rum, takže mi to dej, psychopate. Ale, nakonec tam byl střílky Edward a Arielka. Koupili mu všechno, i cigarety, i rum. A on je chtěl takzvaně ojebati. Na dotaz, proč tomu tak je a proč to dělá, já jsem zabudoval, Maja. Takže uvidíme. Nicméně opět vidím, je potřeba tady dělat pořádek a zřejmě postavit i záchůdek. Ke každému baráčku dát pytlos, ale že se teda udělá takový železný jako koše. Do toho se dají pytle a u každého baráčku bude pytel, ať tam dávaj, házej. Takže Libroček a větrá, to znamená, že zřejmě topí a větrá, klasicky. Nicméně ve středu má tedy mi důcot, zatím to vypadá, že s ním pojedu. Pokud nebude jiná situation a třeba mě nerozčílí. Necháme to open, 10 hodin, všichni asi spí, ale Libroč ne. Vzádu se spí, tam máme vlastně agrobanku. Takže uvidíme. A! Ano. Ano, synu. Jsem zde, kdo tam je? Perfektní. Jo, to jsou, aha. Jo, dobroš, já vás to. Já si tady dojdu dopředu, jo, moment. Jo, teď tam vidím vzádu. Vzádu. Tak. Ano. Koho? Jak dopadnul Renault? Zápasuješ až v sobotu? Jo, tak si... Mám taková ta tiskovka, nic, tam to jde vystříkala pepřákem, takže píčoviny. To je jedno, nicméně já něco pro vás mám, i pro Berryho. Já možná se rozeptat s nima. Kuba. Ne. Kubu jsem to jakoby dovolil. Podle mě tam je Jura. Taky může? Jo. Protože tam jsou platiny. Jurovi jsem říkal, že tady je s náma? Jo. Ty, tak to je ten syn Ládi, ne? Jo? Ale Jura jako, až na to El Paso, jako, mě nic neudělal nikdy a víceméně jsem obral, jako, že spíš v pohodě. Ale do terénu škárku. Tak. Jo, hele, tak já se s tím jdu mluvit, jo? Takže si dáme stopping. Jo, jasně. To je na klečandy. Ja. Tak, samozřejmě učil sandokánek. Co? Nezastávej si sandokánek. Já jsem zastával? Já jsem zastával. Ne, oni pojďte si je cigarety. Víš, proč nejsem boholený? Jo, proč? Protože to je vybitý. Aha. Je to svítí červeně. Aha, dobro, tak to nevadí. Já už jsem si dal zrcátko. Nevadí. Ale rýsní kolem krku. Tak musím to a nic. Vytaři, traf, já musím to no, to. Pohodě. Nicméně, teď vám něco přednesu. Libroseček maličkatý tady má, to máme klasiku. Jo. Pak mi řekneš, jestli bude potřeba nějaký vajnos. Teda kočany tam ještě kecaj a fanouškové tady, tady byli, takže přinesli nějaký, já se podívám co. Nebyl tady nikdo včera odpoledne. Čtvrtý. Nebyli. A Adelka mi říkala, že byli, tak jsem možná neviděl. Možná tady jenom prošli. Takhle jsme měli odevřinu. Ještě tady byl Jura. Ale tak počkej, Adelka řekla, že byli a že tam jsou věci. No počkej, Ber, ještě si řeknu jako pětiletému Aleškovi. Že nebyli. Ještě to dávali do ty krabice, z tu krabici přines. No. Ale to jsou ty chrudimský ráno. Ne, ne. To byla ta soutěž. Jo, ale odpoledne mě říkala, odpoledne že... A mě říkala Adelka, že to mají ve skladu. No nic, tak to je jedno, tak to nemůžeš koukal. Je možný, že jsi šel na chvilku pryč nebo do baráčku? Cože? Včera. Je možný, že jsi šel někam na chvilku pryč nebo do baráčku, když byl hnusně? Přes den. Vík Libora, u Libora jsem tady seděl. Celou dobu, odevřený dveře. Nevím, to pak zjistíme. Tak, nicméně. Ty máš ještě u mě nějaký pár drobákosů, už to nemáš a do důchodu to dáme. To je, co vyjdu?
to je co bydu, takže ti mu dát nějaký vejnos. Nicméně přišlo peníze, taková ta Domča, ty jak už ti neznáš, ona posílá i Liborosovi a tak dále. Poslala mě, moc jakoby nepřišlo a myslím si, že to bude pro tebe 50 Eček jasných, 50 Eček pro D a 50 pro Adíčka. Ale jim to mám kupovat. Tak to by zatím nic. A taky už ti poslala, ona to střídá, víš co. Látičkovi a Dýmu to mám kupovat postupně. Já mu to nemůžu dát do ruky žádný peníze. Tak oni za prvé tím nevědí. To bys musel změnit Ečka. To jedno, to jo. Ale nemůžu dát takovou tu částku. Ona říká, vždycky kupuji majinost cigarety, já se budu odepisovat. Jo. To znamená, že pro tebe jsem už koupil cigarety, koupil a pivo, které mám v autě. To znamená, ty máš teď u mě Tágo. Můžeš se rozhodnout, jestli chceš Tágo nebo pětistovku, co si budeš štít nebo kupovat, stáleží na tobě. Nechci. Co nechceš? Nám stačí 2 kila. Víš? Ne, Liboros, ne, já ti dám, já ti dám nějaký prachy. No Vajnos, to máš ještě u mě. No. To máš ještě u mě. Já pro něj půjdu. Počkej, kde jdou Kočany. No. Když mě to chce, ať to veme, já mu to nebudu brát. Já ti můžu dát nějaký prachy, můžeš skočit, co budeš chtít koupit. Když třeba řekneš, já nevím, jestli chceš litr, 500, já se podívám, co tady mám. Ale my to stejně budeme mít. Počkej, pro sebe. Tady. Já vím, ale já to musím ti jakoby předat. No ne, jo, nějakým způsobem. No. No pojď. Pozdravu Dominiku, Rakousko. Tak, správně. Vídeň, jo. A myslím si, že Monče, ty to máš stále, poslala tenkrát snad 10 tisíc. Samozřejmě, ono tam měla být původně na doklady. Dopadlo to, víme jak, prochlastala to Monča. Ty to máš krásně toho vyskládaný. No, to ti vyskládalo kdo? Tereska. Tereska, pozdravu Teresku, chřím, já se do tebe zamiloval. Ona myslím, že teď asi do Narosek nepřijede, máš Narosky, ona myslím, že... Hele, já jsem konzervován, jako loso z dědečka Zíbečka. Máš tady, jako relativně pořádek. Jsi zametal včera. Relativně, na tebe. Ten stůl je minimálně zvláštní, ale na tebe... Já jsem to říkal, že to musí uklidit. Na tebe jako to není špatný. Tak počkej, jak to uděláme? Já teda možná skočím rovnou pro Vajnos a pak se domluvíme, jo? Tak kolibuši... mě tady seděl na klině. Jirka. Co ti bude? Jo. Říkám, nehej, tak nehej, se dělá. Tak pak si nám nosí po luce? Já jsem takový dobrý sníh. Jo. Hele, to znamená, že když budu hodnej, ale mega hodnej, tak dám jedno sendokový Vajnos od cesty, ale ještě uvidím. Cigarety mu nedám. On přeci víno nepil, byl od... Už to, no, už ponížil. Už ponížil. Já tobě vezmu pivo. Nemusím třeba být, nebo ne, já... Ne. Kolik chceš Vajnosu? To je zítra. Zítra taky? Zítra je úterý. Zítra ti to ještě dám, tím asi to dojedeme, takže cíka Vajnos, tím končíme. S prachama i od fanoušku a ve středu už jedeme po své činnosti. No, stačí mi 2 vajna. Chceš tady čírzy? Čírzy? Pivko, 2 vajnosy. Dobroš, tak já proto dojdu. A ty pak mi řekneš, kolik byš těch prachů, jo? Pak mi samozřejmě se ti to nestratí, jo? Tak, ale počkej. To jsou tak krásný Kočandy. Ale já jsem jim ukázal domeček. Jo, aby se nadšený? No úplně. No, jsou nadšený, že jsou rádi, že jste v teple. Pamatujete, jak jsem byl u Bohouše. No. To máte, pane. Jo. Říkám, koukněte se, ale domičku, ten koberek. Jsem radost. Co? Radost, co dělám? Taky se staví. Ale to jsou tak krásný Kočandy. Jo, ale jsou hodný. A oni vás třeba omývají, jakože šulí? Ne, ale... Ve středu jdeme. Jdeme. Omývat čulínka. No. Počkej, když máš důchod. Já to stihnu, my jsme objednali na 8. Na 8. Tak ti vezmu tady, potom. Ne, já bych se kročil ve městě, ne? To by bylo lepší. Počkej, ty máš telefon. No. Tak my si zavoláme. No. Víš, jak to uděláme? Že bys ho vyzvedl na zeňák. Kdekoliv. Dívej, tati, víš moc dobře, že my můžeme napouštět tak kolem 11. Protože důchod. Já vím, no. A motivuje jak 10. No. Ale když budete jakoby někde v terénu, ve městě, tak já tě můžu nabrat, nemusíš no, ujít se. Právě. Ty budeš nějak převlíklej z toho deňáku. Nebo ti mám vzít zítra nějaký hadry. Já potřebuji akorát tepláky. To tě vemu na zítra, když tak něco vymyslím. Dobro, to ještě vymyslíme, když tak si procinkneme. Máš to dobitý telefon? No, jo. To je dobrý, že jdete spolu, že mi zavoláš a můžeme, víš co, tě vyzvednout. Dobrož, tak já jdu pro pokuženy, jo? Stadu Dallas a pak si pokycáme ještě s Kočandama. Vezmu, beru mu ještě jednu. Disinfection ještě tady nějaký mám. Nicméně koukám, že ty ubrusy mám tady. To by mohlo být na okno. Na stůl, teoreticky. Ruční kost, to nechci bude chtít. Ano, ročinku. Ještě mu dám ruční, ten se hodí.
Tak, takže jsem to měl tady. A. Vajnosy. Raz, dva. Jo a pivo. Plus. Na. To je vlastně kačer, kačenka a kačer. To je božka. Jo. Kačena je božka. Jinak teda opět se bude muset dřeho máš, takže já jsem ani nemusím nic dělat, dobrý. A ono celé teplo dneska, hlavně nefouká ten vítr, musný. Ale na zítra jsme hlavně. Nás to má lepší. Jak jsi spí, baráčku? Dobře. Ty jsi tam měl se podívat? Ano, přišel sám. Jo. Dovolil mě to. Jo, dítě může. Akorát pak jsem mu říkal, že mi pomůže. Musel jsem ho dovíš, no, ale v pohodě. A mě to Dýho a toho Radíčka, oni by to tam... A mi zákaz. Jakoby znečistili. Hele, zaprvé, dám ti ještě... Jo, jasan. Jasně, jasně. Prosím tě, mám tady takovýhle balíkost, který jsem vzal. Dám ti teda, počkej, cheers, pivo. A mám tady nějaký dečky, která by jedna mohla být na okno. Nechceš tam být takový na okno, ať mi nečumí? Já jsem na okno dal ručník. A já jsem našel teď krásnou dečku, chceš se na to podívat? Pohodě, já to tam hodím na hřebíčku. Tak jdeme se tam to mrknout, hodíme tam oko. Plně pohodě. Hodíme tam to oko. Pojď, si hodíme oko. Mám tady prostě takovou dečku. Libros, není zač, synu. Hele, máte ještě takový ručník, ale podívej, takové dvě dečky. Mohla by třeba jedna na stůl, jedna by mohla být třeba na okno, víš, a máš to jako závěs, nebo záslonu. Já vím, co myslíš. Zkusíme to, chceš ručník ještě? Takový, ale to je jedno. Tam jsem hodil ručník přes okno. Tam, Libros, to vyne. Jo, snímáš taky kam na tebu, vlastně debil, tak jdem. Tak, a je to tady? Ano? Co? A, prosím tě, bude to dneska asi zítra. Zatím to nechto, já jsem to říkal Šubi. Já vím, ale teď to jakoby úplně, on říkal, že to teď nevadí ničemu zaprvé. Nevadí. A tady to prostě to žádný únik není. Ať tam nedáváme něco, ať nám to nechytne. On mi přinese nehořlavý. Jo. Ale máš tam hicák. Tak, zdravíme Adolku, Střivok Eduard. Včera tady byli tady fanouškové. Já si tady podívám za vteřinku, já jdu ještě k Berimu. Za vteřinku se podívám to, jo? Počkej, co nalesli? Hajde! Jediný, co pro tebe můžu udělat, jestli chceš jednu vajnos. Jednu vajnos. Jo? Ale fanouškové něco donesli? Ty fanouškové, co tady byli včera? Ne, oni byli jenom tam. Tak oni měli nějaké oblečení, stan a nějaké věci asi donesli, víš? Já nevím. Sociální pracovníci něco donesli? Kávu, čaj nebo něco donesli? Ty kočandy? Něco vám přinesli? Nikdo, nic. No ty tři kočandy. A, čaj. No dobrý, ne? Lepší než nic? Ale prosím tě. No. Aspoň pár cigaret. Já nemám, ale bych ti dal. A ty nemáš prachy? Já nemám. No jo, tak já nevím, tak bys na vajklích, Sandokane. Nebo jestli ti dají vodní cigarety, já to nerostu, ať na vajklích. Musíš Sandokane na vajklích, nebo fanouškové. Bohužel teď poslali peníze dané tobě, Vyšák. Ty už ses vybral. Vole. Tak. Jo, hele, perfektní. Co? To je přesně ono. Ale i krásně ve středu to je, víš, ta koulička. Jo. Ty máš teplíčko. Já jsem to zavřel, no. Víte. Máš debíček? Mám tady dva, to by mělo stačit. No jo, ty tak to je ono. Ty je krásný tady, to je krásný. No. Pantoflíčky. No, ty mě záviděj všechny. Já jsem teď viděl jakoby docela poměrně relativně dobrou postel, já si myslím, že to je ta originál. Ne, tohle to je klasika, sem patří. Správně. Hele, ty vole. Takže nic neucházíš na pohodě? Ne, no, ano, úplně. Máš to krásný. Něco bys možná nějakou skříň na nějaký oblečení. To říkal Tomáš, že něco vymyslí, až přijede. To jsem tam... Že udělá regál nebo něco. Jo, to by možná lepší, člověče. Víš, na hadry. Poličky, víš? No. Skříň blbá, to by tady bylo zabraný. Jo, on ti udělá celá. Jednu poličku, druhou. To byste zvládli i s Alešem. Aleš, tak to si tam pak dej, tu. Jasný. Druhou si buď tady na stůl, nebo jak chceš. Promiň. Já to hodím takhle. Ty jo, a co? Parádní, co? Holky. Jo, holky taky, ale baráče. Byli úplně... Ještě máš tady zesátko. Ty jsem si včera dal jsem si ručník. Já to dobiju. A ono... Chyba na mé straně, omlouvám se. Ne? Já jsem to dal asi málo. To jo, ale... Dřevo si štípeš. Takže sekeru máš, pilu máš, jo? Jo? No, tu pilu mám tu na ty klasiky jenom, ne? Jo, takže pak bys nešel za... A on je Libor půjčí vždycky většinu. Nebo klidně můžeš zainvestovat ze svých hovakosů, protože máš peníze, no? Stojí asi 270 Kč ta červená pilka. Oby. Jo, no? Jo. No, anebo tak. Nebudeš štít, hele. Tak, kolik budeš štít teď aktuálně? Samozřejmě, pokud
pokud pozveš Liborosa, jak chceš, to jsou to tvoje peníze, on tě zřejmě pak taky pozve. Samozřejmě. Jak chceš, záleží, co chceš, tak ti dám, u mě se jí ztratí. Budeš mít zpátky na 5000? Jo, já ne, já mám jenom 2 litry jenom. Tak to dáme dohromady. Tak a kolik bys si teda potřeboval teď, aby představoval? Máš u mě tágu. Chceš to dát v kompletosti nebo půlku? Ne. Teď řekni si. 200. To znamená, fakt ti stačí 200? Jo. A budeš mi u mě 800 zase, jo, zítra? Stačí ti 200? Samozřejmě, že jo. Jak řekneš? Já nic jiného nepotřebuji. Jak řekneš, tak si řekneš. Kdybys to ještě změnil, než odejdu, tak mě... Tak ti spadla, 300, takže je to akorát. Takže u mě máš teď už jenom 700, já všechno si píšu. Dostal cigarety, pivo, co ti dal? Ano, to mám u Liborka. 300 a 700 máš u mě, tak jsme to vyřešili. Jo, a komu mám poděkovat? Dominika z Vídně, Domča. Dominiku Domča. Z Vídně. Můžu si třeba takovou jako přátelskou pusinku. Zlatá holčička. Fandíky. Jo. Jasně. Tak, já jsem takový, jo, už to uklidili? Už to uklidili? No něco jo, ale já nechápu, když jenom stranou krutí. Hele, jakože není to úplně totál, jak jsem předpokládal, že to bude totál, tak to není úplně totál. No není, jako, on tam je botek, OK, ale není to jakože úplně totál. Samozřejmě... Svíčky vypálili. A není to totál. Hele, aspoň jak chodí po tým. Je, vidíš to, a já si můžu jít koupit rádio. Já ti dám víc. Malinký, víš. Dej mi ty 300. Já ti dám tágu, kámo. A správně si mě tady na... Klidně si kup rádio. Kup si třeba pilku. Jo, bude to nejlepší. Kup si co chceš, a to vyřešený. Když si to koupíš do baráčku, víš jak. No. Rádio, musíš to koupit baterky. No jasný. Takže ti dám tágo. Máme to z krku. Počkej. Mám jako ústenku, to mě proplatí do výhodově. Tak ještě jednou. Takže přidáváme Domčo a ber je vyřešený. Děkuji znova. Ty si s tím poradíš, ty to neutratíš, víš jak, za kraviny. Takže kup si klidně rádičku, když budeš chtít, kup si třeba i tu pilku klidně, jak chceš, jo? Jak chceš, ta se jako určitě nestratí ta pilka, jak budeš chtít? To je ta pilka jako má Libor, ta 80-ková, že? Mají v Unihobby? Tady, v Unihobby, no. V Ubi, já bych nekecal, myslím, že stále 270. Jo. A ta řeže sama. Jo, jsou všichni. Klidně kupě si Liborosovi, vy se domluvíte, víš, že jste... No. Se závidí, barátek, závidí. Přišel sám. Večír. A se cikám na postel nebo do křesla? Čověče, na bobek? Na bobek si se. Já říkám, pojď na postel, tady... No na to zrnal, ale opřel se. No. Já říkám, křeslo se nevešlo, bohužel. Jinak bylo připraveno pro tebe. Němu se nevejde, já mám ještě jedno takový. K němu taky se nevejde. To je hrozně, tam by bylo veliký. A byl tam... Máš to pít? Říkám, tady máš víno. No. Něco slavského, říkám, tak si dej tyčinku. Bo ty máš express service. A jako, no he, to, jak jsme vyhráli, víc. A byl spokojen, dvakrát, třikrát se napil, a dovedl jsem ho domů, úplně v pohodě. Tak já jsem rád, že také funguje. Úplně v pohodě. Bomba. Došla bomba. Aha. To si mi zrovna úplně po ní nechce jet, safra. To jsem přines. Takže teď úplně se mi pro ní A1 pětletíček nechce jet. Jedna bych vám jí dovez. A co jste přivezli, fanouškové, jak to udělat? Jsem pro bombu. Tak já pro ně asi zajedu. Dobroš. Hele, já jim pojedu, no to je jedno. Ty si pak dojdeš, co ještě si koupíš sám. Já jim asi zajedu rychle. Až půjdeš ty, tak já půjdu s tebou. Já půjdu, jestli jim teda koupím bombu, víš? Já jsem myslíbil, že za to, že tady všem vařej, tak jim vždycky koupím bombu, víš? Tak... Ty jo. No. Nějaká deka, nebo aha, co? Aha. Tamhle ty jsou karimatky. Karimatky, no. Tady jsou obleče, jo, spacák. Počkej, tohle je nějaká chlupatina, jakoby. Tak to můžeme vytáhnout, klidě, píďo, a podíváme se. Tohle je, co to je? Jo, nějaká deka, jakoby. Deky. Tak to zatím nikdo aktuálně nepotřebuje, aktuálně. Tady je stan, my mi to říkali. Stan. A co tam je za oblečení? Koukali jste na to? Co tam je? Ne, nekoukali. Tak se můžete podívat. Jo, to je stan. Takže tady máme takový stan. Nejpadá špatně, člověče, ten stan. Vypadá špatně. Tak klidně se mrkněte, co tam je. Je. Jestli to jsou hadrosy dámský, pánský. To jsou dámský. A oni si mě říkali, že to jsou dámský převážně. Okay. Tak klidně se mrkněte, co bychom komu co dali nebo nedali. To si myslím, že jako spíš pánský. Pánský. Ale to je tak na Berryho, Max. Dámský, ne?
To je takový, jako, že může být obojí. To nevím, jestli tobě budeš, máš 65 kg. Tak klidně to prohrabej, to jsou budou dámský, to budou všechno, no. Jo, to vidím. A ten stan je dobrý, čověče. Ten stan je nice. Taky dámský, no. Je. Taky dámský. A už mám na straně. To je spíš, no. Ale jakože není to prostě to. Počkej, tak ten stan tady dám. No, ale jako takhle, myslím si, že to není úplně poznat, úplně, jakože to je. Hele, stan tady necháme, to děkujeme, to je vynikající. Jo. Tak no, připravte mě bobu skličku, já se tam otočím, jo? Jo. A kdyby třeba chtěl ládit, že byste měli kafe. Ale vy jste mi včera nedávali nic na vodu, že ne? Ne. Jo, tak já jsem furt hledal, ty vole. Plno. Jo. Tak, co teda uděláme? Teďka musíš udělat, Aleša. Bombu mě připrav, powerbanku se vám. Powerbanku mě připravte, ale já ještě s ní přijdu, jo? Takže zatím v klidu, já jdu pro tu bombu. Připravte mě tu bombu s kličkou, potřebuju, s kličkou. No, tak budeš potřebovat lihovinu nebo lihovku, nebo co to je? Lihovka. No nech to tady, no. To je ta barva. Čepeš, a... Mě to přines, jo? Co? Tu mi dal ten, sandokan? Který byl včera. Ten. Ládi si. Jo, Jura, no. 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 Tak můžeme nechat, kdybychom to zatím něco zapsali, nebo to vemu. Jedno. Tak jo, to mi dej. Jo. Tak já te... Hele, já jedu to, ty. Berry, já jedu taky, Uni Hobby. A já ještě přijedu. Já prostě jenom hodím bombu. Jo. Protože jsem to slíbil, jo. Jo. Když budeš ti třeba uvědět kafíčko nebo něco, oni to udělaj. Jo. Jo, jo. Jo. Tak já jsem tady v cukuletu, dneska asi udělám jenom takovou akci. Tak, Liborosečku, Berry pak si půjde třeba něco koupit, jo. Já už jsem mu dal jakoby všechny prachy, jestli koupit to chce. Já ještě taky potřebuju. Na středu na lístky. Tak to budu mít já. Tam ti zítra. To ti zítra. To budu mít. Berry máš svoje peníze a to by dám, jo? Půl, jo. Já ti dám zítra. Každopádně, já myslím, že vy si pak poradíte, takže Berry můžeš něco. Klidně ho můžeš platit si jako dřevníka. To znamená, když mu dáš nějaký, ale jako se ti dá dřevo. Ne? Tak jako co? Tak to byla nabídka pro Sandokana, který je jiný z západního Německa. Tak já takovou přijedu s bombou, jo? Jasný. Jo, jinak tam je krásný stand, tam byly fanouškové. Byli tady. Tak jak to nám prošli? Co tam věci a dámský, je tam krásný stand. Jak prošli, ale... Já si myslím, že to dotáhnul Jura, ne? No, viděl jsi tu ty peřiny v tom stanu? Ne, přijel jaký? Tam musel někdo spát. No tak Jura může, když Jura to až tady spí. Protože říkali mě, že... To zdědil po tobě, no víš jak to zdědil po tobě. Podívej. Jo čo, dobré, no. Dobré ráno, já jsem rád, že tady spí Jura. Od Jury, jo. Já jsem rád, že tady spíš. Jinak mi taky přinesli nějakou ještě peřinu, ty fanouškové. A přinesli... No. A přinesli nový stan, přinesli nový stan. Chceš jedno vajnost rychle, dáš si? No jo, ty máš jako svět. Dobrož, tak já jdu pro bombu. A přinesu ti ještě vajnost. Hele, tak počkej, vydrž 10 minut, jo? Já přijdu vajnost sem, mám tam ještě jedno. Jo. Co tady za 10 minut, jo? Dej si ruce kosu, Juro. Dám ti vajnost a půjdu si po své činnosti. Jedno tam má poslední. Takže jsem rád, že Berry si vlastně řekl, že koupí si rádio a pil kos. Jo? Což je perfektní. Tak, já jsem stopinka, my stále jedeme v tomto seriálu Dolus. Dobrý Dolus. Nicméně, myslím si, že Jura je na pohodu, takže ať je tady s námi. Každopádně asi se svým tatínkem ty vztahy nemají úplně jakože A1, jo? Aha, mám to si. Berry, nebo spíš to broseček. Ještě možná vezmu tohleto, na ten vařič. No, no co pak? Jestli bys nezapomněl, jestli je máš autě. Nevím kámo, spíš jako podívám se, jo? Jo, jasně, dobrý. Ale jako na kdy, na zítra? Na středu? No, na tu středu. No to přijde zítra. Jo. Teď je pondělí, jo? Jo, dobrý, čus. Dobrý, čau, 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 čau. Tepláky. Takže si škrtneme, máme to vyřešeno, děkujeme. Berry je vyřešen a vlastně stále tady zůstává. A jdu dál postupně, takže si to vždycky odškrtneme. Liborost ještě zítra, pak to škrtneme, je to vyřešeno. Takže koupíme bombu.
a to je všechno. Jo, že jsem na to dezinfekci, teď to tady vidím. Pim! Každopádně bomba tady stojí, myslím si, že stále ještě nejlevněji, 149 korun československých. Každopádně, vezmu tady mi vajnos, ale zřejmě toto asi nikdo úplně ne. Mi je, pokud nemá nouzi, takže mu dám, jo počkej, obráceně, tohle to právě. Takže mu nedám gajdočku, dám tohle. A poprosím i Adélku a střihlukého Edvardíka, zda pokud bude chtít udělat třeba káves nebo polévku, jurášek, tak samozřejmě, aby mu to prostě udělal, jo? Všechno máme? A mám samozřejmě i protein. Vy víte, z jakého šupu dej, o psychopata Dallas. Krásné kočandy již odešly a před nima šla takzvaná bedna kitu, která logicky nezamávala, takže... Raz, dva, tři, my jsme bratři a bedna kitu, ta se s nima ani s nima nebaví. Jelikož musí do práce, má to hodně, má to hodně. Nějaký pochůzky, na poštu, na úřad, do práce, nabídky. Můžeme zjistit, že jituška bedna kitu má stále stejný scénář. Tak co, teplako se necháme úplně. Nicméně to je vynikající, kámo, je to vynikající, kdy Barry má telefon, chodí s ním a oni vás zavolají, kde budou ve městě, to znamená, já si dám trenos ve stylu a myslím si, že třeba kolem 11, takže řeknu, kdy budou se nespěchej, choď si na pohodu, třeba až někam si zajdu, nevím kam, na bufetu, nebo na jedlo, nebo něco. Nicméně budou vykoupaný. Klidně, když bude i Barry vykoupaný, tak jako v pohodě, můžu taky vzít ten A1 na pohodost, může klidně jít s náma a může mi vlastně i pomáhat. Když bude ještě něco lidost koupit, donést a tak dále. Takže jakože Barry, to je vynikající, řekl bych tady, taková součástka. Nebo jak to řekl, prostě hajde, s ním to nešlo. Jo, aby dělal dřevo, tak mu udělal, já nevím, za 50 korun, nebo za 100 korun, jsme třeba Liboros od Farušku, tak hajde udělal 5 polínek a už jakože to je moc. Tyjo, ten je tak línej, hlavně furt nemám nič. Jo, a pak, kdy to bylo včera nebo předevčírem, já jsem si koupil cigarety, jasno, no. Je potřeba sem dokonce chodit na vajgli a nějak si ty drápy odmočit, protože já to nemůžu, ty tvoje drápy. Tak, to znamená, že já tady dneska nebudu ani tvořit nějakou činnost, nějaký dřevo. To je lukínek? Co se tam potácí? Ne, to je Jura. Jurášek! A dám ti těžkou otázku. Z jakého filmu, z jaké československé pohádky je Jurášek? Jurášek. Popelka. A to byl koníček. Co? Ano, správně. Takže počkej, jen dám bombu. Nicméně, já to s nima domluvit. Kdyby chtěl udělat kafíčko nebo polívku, aby ti udělali. Tady dostaneš. Pochutinost? Kdo chtěl popelku za film? Trávníček. Jo, trávníček. Pojď jenom to, já jim řeknu. Já to vlastně nedovolený, že jim dávám prostě vodu, polívky, tady už si mi kupuju. Když budeš mi prostě něco chtít, tak hejde, nemám nic. Máš něco, Svadoka, ne? No. Máš něco? Pro mě? Dárek? Jo. Jaký? Nemáš nic? Nemáš nic? Ale, vy ho znáte asi na Juru. Juru znám dlouho, ten je v pohodě. Když tak já vás poprosím, když si vás chtěli udělat kafíčko nebo něco, tak mu to udělejte, jo. Já to samozřejmě vždycky koupím. Voda je na mě, bomba je na mě a ostatní půl hodiny. Co? No? No pojď, co? Koště, hajde, no. Uklidil jsi to, teď je ono. A to není bordel Sandokana. Jo, dám si do toho. A či je tam ten bordel, to není Sandokana. Já tě budu, že to není můj. A či tohle je? Já nepiju, ale jako vím, ale či to je, neuklidil to Ládíček možná, člověče? Možná si Ládíček to neuklidil. No. Já bych dělal ke každému, pak udělám takový sury s pytlema, víš, udělám. Já nepiju šampaň. No.
No, tak povídej. Povídej, hajde, co potřebuješ, nebo? Hele, víš, včera mi dal ten kovou velký salám. No. Co mám vrdu na to? Se salámem? No. A ty nechceš, nebo co? Ne. Co? Nechcem dal nikoho. A ten salám nechceš, nebo co? Ne. Chceš ho? Chcem dal tebe. Ne, to já tady nechám. Pro všechny si daj. Ukaž, jaký máš salám. Ukaž, jaký máš. To je to, co mi dáš včera. Ne? Jo. Tak dáme pro všechny si to. To ti dal kdo včera? Fanoušek? No, ten, co mi dal botiny. Jo, tenhle ten, aha. A jaký salám? Tady je. Jo, tohle to. A ty ho nebudeš jíst, on doka ne? No. A máme nějaký chleb, máme pečivo, že jo? Ty máš pečivo? A to máš pro sebe, ne? Ale to je starý. To není pečivo, no. Aha, tak je hodně salámu. Ty, ale jsem mají pečivo, safra, to bych koupil. Safra! Hele! Sandokan mi dal takový obrovský. Ty vole, jak to stálo. To musí stát raketu. Co? Ten salám, že jako je pro všechny, ale asi nemají pečivo, že jo? Chceš si dát salám s pečivem? Tak se to, tak hele. Ať, jo. Ne. Hele, dobrož, tak počkej, já to nějak rozdáme. Mary? Hele, je tady nějaký salám. To dal Sandokan, je toho hodně. Nechceš si dát nějaký salám třeba s pečivem nebo Liboros? Takový tam je salám. Velký, takový tác, veliký, jak to přijde včera. Nechceš to dát? Když taky si jak sem dojdi. Ta anglická. Když bys chtěl, kdyby chtěl, jak sem dojdi. Kdyby chtěl, jak sem dojdi, nebo ať ti to přinese. Jo, myslíš? Jo, to je ze včerejška. To mě napadlo. Dobroš. Jure, taky kuchář? Jure, kuchář? Krásně uklízíš se do kánku. Chválím tě. Vidíš to? Tak to nedáte. Co? Kde to? Opatrně. Tak počkej, co mám teda? Vodu mám, tohle mám, bombu teda máte. Já přijdu ještě zítra, vlastně ve středu Liboros má důchod. A jo, vlastně mi taky, tohle to taky. To dobiju, 20 si nechte, jo? Tohle to máte, tohle to máte. Počkej. Tak to bys to povedl. Ne, já přijdu díl, protože on se jde koupat, berím. A oni mě zavolají, kde naberu, takže já myslím, že třeba oběda. Můžeš zavřít, hodnej. Tak. A dáme Jurovi 10 cigaret a tomu dáme. Sandokanovi. Když jsem dal nějaký to, víš to. Chceš 10 cigaret? Půlku? Půlku ti dám. Znáš Juru? Znáš Juru? Znáš ho? Jo, známe. Bude tady s náma, ten je hodnej. Jo? Počkej, tak to rozdělíme. Já mu dám taky 10. Ten je hodnej. Ten vždycky jakože, co jsem byl, tak i vaří, víš? Ten nedělá žádný zlo. Ten je hodnej. Tak, ten... Co? Že jsi hodný, no. Pojď to toho, nebo rozdělíme to, já vždycky neumím. Dám ti aspoň 10 cigaret. Mám do kanálu nějaký salám, aspoň když to. Tak. Můžeš to rozdělávat? Můžu být takové to? Jo. Jo. Jura bude tady s náma, takže tady prostě vždycky jsme takový. Já bych se snažil tak, aby jsme byli jakoby spolupráce, víš, vždycky třeba někdo má peníze, něco přinese, něco koupí. No, asi jo. Tak jsem to myslel, že by to bylo, víš. To znamená, že ty si můžeš dát polívku, kafíčko, čaj, všechno z takovýhle věci, oni tam mají, kolik to je 7. Já jim vždycky dám bombu, víš, a tak, no. Oni třeba dělají ládičko, vydělají tak. No, čas, táto vydělají tak. Já vím, i táto vydělají, víš? Ten limon vypil půlku a se lehnout. To se můžeš spálit. Co? Tady taky půlku se si lehnout, ne? Jo, jo. Rybky v noci z Bolabin, a jsme jsem na 3, vůbecky. A pa, má tam ještě to kafe a solek, mám nějaký ty vole. Oni jako pak to kafe moc nepijou, ale OK. Dobro, že, takže já dneska možná půjdu dřív. Možná to vždycky stavíme ještě s Alešem a uvidíme, protože on má asi nějaký žebra. Má zápas musí trénovat. Zápas má až sobotu. Až sobotu? Teď byla tiskovka. Mě to tam vystříkal pepřákem nějaký kreté, nevím, ale bylo to jako... A ty koukám viděl na tyto tréninky, vole. To je zajímavé. Ty pozerky, jak to dá. Kam to mám přímo zabodnout, sem? Tadyhle jo, Báňa, vidíte, tam kuklínek. Vedle, no.
Jura to udělal, protože Jura je takový dřevorubec, kuchař. Já si vzpomínám, jak si vařil ještě tam vzadu, ne? Vzadu a tady. Na plotinkách, ne? Ty máš rád vaříš? Na plotinkách. Ne, takový jsi udělal jako grilky, víš, nebo víš? Jo, na ohni. Já jsem čuměl, že moje na ohni uděláš guláš, že jsem čuměl. A čeká, já jsem ani tam hladu, ani na ubytovně jsem pustil hladu do kuchyně, pojď paní. Nicméně, tam ten je stan, je tady ještě jeden nový stan. Ten tady asi je dobrý, ne? Začítala ten bohatě. Pokud bys tady s náma setrval, tak tam vedle ještě místo. Na baráček. No, my jsme tady čeho zkoumali, kapitán. Můžeme, no, když se trváš, už schválí materiál. Ať, pojď. A my pak jdeme tady, musíme být do pohledu, že jsi něco stavit. To jo, ale že já když prostě na to máknu, tak za 2-3 dny to je hotové. Pojď. Tvoje fanouška mají dvě bomby. Fanouška bude jeden bomby. Takhle na nádeží jadu, jo? Jo. Tak. Čus, mějte se, čau, Roko, čau. Čau, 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 čau. Není zač? Já děkuji, že tady vaříte, děkuji. Tak. Já tady mi přijdu asi až zítra. Přinesu tepláky, jestli nějaký, doufám, že nějaký seženu. Počkej, jo, ty máš hovor, moment. Když bude nějaká brigádka. Jo, počkej, teď ještě... Jo, když půjdeš něco koupit, tak asi můžeš hodit na ruce. Hoď, ty už taky zůstal. Když jsi dostal dva dny, chytej. Víš, jak máš ruce, když půjdeš do krému, si toho hodit na ruce. Nebo si to opláchni a to. Dobro, kdybychom se neviděli, jak zítra. Jo? Přinesu nějaký hadro, se tepláky, nějakou sukeň dámskou, jo? Jo. Čus, Juro, čus, čus, čus. Nepamatuje, jsme byli na poště, jsem měl sukeň. Já něco tam vymyslím, počkej. Něco vymyslím, hele, tak zítra, když tak, jo? Kdyby něco byli, volej, jo? Čus! Není záď? Čus, čus! Děkuji! Já dneska si budu poprvé spárovat, poprvé se Sášoukou spárovat. Tam mě dá, hele, uklidili si to, dobrý. Čus! Čau, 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 to jsem rád, že jsme uklidili. Nicméně opravdu Jura, až na tohle paso, je si myslím takový herec, kdy všude možně i ve sklotu, všude prostě vyvařil, měl nádobí a tak dále. Takže to není takový, že úplně, víš, jako třeba Ládíček nebo Dý, nebo to je vlastně otáta, že jo. Nic, zřejmě tady dneska si dáme free, konu si začínám rčeti, to znamená, že zřejmě si dám další, nebo ne, zřejmě to jasně si dám trenos. Možná se něco připravujeme, možná ne, možná jo, to se dozvíš, musíme se podívat na scénář. Ale víme o tom, že taková možnost tady je, lidé. Ano. A jo, to jsou oni. Se stane zrovna. Čus! Nevíš, už tady jedna, ten, mají vstupky, ne? Nejsou, nejsou, nejsou. Nikdo. Takhle, počkej chlapi, já nevím, protože já jsem nebyl ve stanu, takže jestli možná chrápou ve stanu. Hoďte mu okolo, jestli chrápou ve stanu, jo? Jo? To jsem neviděl, ale uklidí mi to tam. Tak, jsou nějaký dva kamarádi, podlučníka, ale vypadají na pohodu. Tak se nám podívejme, jestli budou po své činnosti. Tak lidé, ale protože mu může chrápat, že jo, to já nevím, já jsem se nedělal ve stanu. To znamená, že všechno víme, mějte se krásně, skládejte básně. A kdo ji nesloží, ať si takzvaně píp políbí. Váš bohazdý. Hrníček tady máte. Jo. To je metrák, to má metrák. To má 100 kilo. Pojď, nezváš bohazd. Rocky Balboa. Tak a spolu, spolu. Neznáš bolest. Raz, dva, hop, zaber, zaber. Vybuď všechno, maximum. 100%, 101%. Tyjo. Ty jsi to dal 120%, to je ono. Tak a je to. Ano, dí, chlapáci nejdou. Zřejmě tam asi luky nechtějí, jinak jsem zapomněl, teď na to koukám. Ten tam nechce jet. Snad si nějak poradí Edvardík. Tomu pomůže Jurášek. To je herec? Ne, byl to neherec a já už prostě všude vidím herce. Psychopate? Tak se ukaž teď ty! No a pak dáme ještě lepenku. Dáme?
Ja ti jdu pro kaloty. To nedáš, Fedičku. Ale stačí ti jenom, že jdu pro kaloty, jo? Já jdu pro kaloty. Fedičku, vypadně se to nedáš. To nedáš, Fedičku. To nedáš, to je těžký, víš, to je těžký. Já musím pro kaloty. Ano, tak to prostě je. Tu a tam je nějaký fight s lepenkou. Tak, jinak začíná větor a padat sníh, takže já si musím svoje další miminko přikrýt. A myslím si, že kdo má baráček, jako i Mája, tak se má dobře. Ještě k Jurovi, Jura, myslím, že bude nápomocen i se dřevem a tak dále, co jo? No jo, špinkej, no jo, on je hrozně malinký, tak přikrejeme, toto asi necháme ještě větrat, nebo necháme to větrat. Tak. Dobrou noc a krásné sny. A úplně na závěr rozpí posové. Nebudete chápat, co je v tomto barikosu. Spadne vám veškerá radost, nosos a ostatní části těla. Půjďte si další dílos. No, co to je? Ročenek je unavený, ano. Byli jsme ještě běhat tady u studánky. Ač prší, ale my neznáme bolest, píkosové. Nicméně na závěr tady máme ještě telefonát. Čekaj, si musíme nějak vyčistit ten telefon. Zmeškaný od prezidenta. Volá mě teda i Naděnka. Naděnku necháme úplně, tam si myslím, že maximálně, že je nemocná. A abych ji opravil nějakou tu záslonu. Doufujeme, že u prezidenta se nic neděje, už jsem na další dobu nebyl, protože nestíhám na to moc, takže uvidíme, co se tropí. Můžeme se blikat. Pim. Pam. Pim. Pam. Nebere. Já si myslím spíš, že je v kávočku. A že mi chtěl tak. No, čau, co pak? Já jsem jenom uliknul, abyste to věděl. Perfektní, díky za hlášení, všechno v pořádku, jo? Všechno v pohodě, jo? Jo. Dobro, čas. A to víte se dneska? Ne, já to mám hodně, dneska jsem byl běhat v lese, musím si odpočnout, jo? Ale nějak se stavím. Jo. Tak pozdravujte, jo, na hradě, jo? Tak dobrou, pak, čau. Je bingos, čau. Je bingos. Tak to bylo klasické hlášení. Pim. Ha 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 ha!